Český oblastí Cillertálu je Hochcillertál spojený s Hochfigenem. Zatímco na Hochcillertálu se nachází velmi široké a přehledné červené dálnice, na Hochfigenu jsou sjezdovky o něco prudší, o něco členitější a o něco delší. Zábavu si můžete užít ve fansloup, třeba s boxovacím pytlem, nebo v měřeném obřím slalomu, opět s možností videozáznamu zdarma, a domácí kuchyni si užijte ve Wedlhütte, která leží v nadmořské výšce přes 2000 metrů a je známá svou nabídkou dobrých vín.